Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak vyrobit pec v Minecraftu, proto abyste mohli začít vypalovat různé materiály a z těchto materiálů si například vyráběli brnění. Takže jako první věc, proto abyste si pec v Minecraftu mohli vyrobit, musíte si vykraftit crafting table, takže si natěžíme jeden kus dřeva a poté, co máme dřevo natěžené, tak na naší klávesnici stiskneme klávesu E, tímto se nám zobrazí inventář a dřevo si rozložíme v místu pro kraftění na plenky. Tímto si vyrobíme 4 plenky, tyto plenky opět umístíme do místa pro kraftění takto a získáme tak crafting table. Poté co máme vyrobený crafting table, můžeme se vrhnout na těžbu cobblestoneu. Proto abyste pec mohli vyrobit, musíte si obstarat 8 kusů cobblestoneu a poté co máte cobblestone obstaraný, tak nyní na zem položíme crafting table a do něj přejdeme. Do crafting tableu následně takto vložíme cobblestony a tímto nám vznikne pec. Pokud chcete v peci začít vypalovat, tak prvně musíte mít obstaraný materiál, který chcete vypálit, v mém případě tedy železo, a dále musíte mít obstarané palivo, pomocí kterého budeme vypalovat, můžete tak použít například uhlí, případně i dřevo. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.